Čaute fanoušci Pokémonu, vítám vás dneska u hodně krátkého videa. Tohleto video bude sloužit pro vás, abyste dolů do komentářů napsali jakoukoliv otázku, jednu, dvě, co vás zajímá ohledně mě a společně, až dosáhneme 500 odběratelů, tak se rozebereme moji sbírku ze série X a Y, nebo bloku X a Y. Chtěl bych vám ukázat maximum karet, který z toho bloku mám, nezaložený, založený, nějakým způsobem rozstříděný, ukážu vám nějaký promo karty, takže určitě si to nenechte ujít, to znamená dole si ještě dejte odběr, pokud ještě tam nejste. A chtěl bych to pojmout prostě jako takový ask, kde si vyberu nějaký ty otázky a odpovím vám na ně. Koukneme hlavně na tu sbírku, už jste se mě na to ptali, takže bude to za 500 odběratelů, pokusím se to natočit potom co nejdříve, jakmile to bude. Co se týče unboxingu, tak v dalším videu uvidíte Mythical kolekci Genesecta a hned potom bude následovat Meloetta. Takže to budou první dvě videa, které tam budou a je ještě možný, že pro vás budu mít malinký překvapení a to se Snorlaxem GX. Takže uvidíme, kdy přijde. Uvidíme, kdy budu mít čas to natočit, ale hlavně tohleto video využij proto, jestli tě něco zajímá, tak se mě na to zeptej dolů do komentáře. Díky moc za pozornost a uvidíme se u dalšího unboxingu. Čaute.